Ahoj, jmenuji se Anna, je mi 20 let a mám 3měsíční Fatimu. V předminulém videu jsem říkala, že udělám video, které bude tady pouze o mně. Kde začít? Když jsem se narodila, tak nevím, v jakém časovém intervalu jsem byla v kojeneckém ústavu, kdy mě vlastně odložila má vlastní matka. Ale vím, že ve 4 letech se mě adoptovala jedna paní, která měla už přede mnou, měla adoptované 2 slečny, teďko tí jedný, myslím, že 36 let, druhý je 22, bude jí 22, je 21, 22, ano, 22 a žijou do teďka s maminkou. 4 roky jsem vlastně pobývala v adoptivní rodině, ve které to moc nefungovalo, bylo to takový... Já jsem nebyla nejhodnější děťátko, ale zase nebyla jsem tož takový spratek, já to říkám hnusně spratek, no prostě byla jsem živější dítě, no, hyperaktivní dítě, což se té paní nelíbilo a vrátila mě zpátky do dětského domova. Vlastně, když mi bylo těch 8 let, tak si pro mě přišla sociálka, dali mě do dětského diagnostického ústavu ve Liberci. Jo, v Liberci. A vlastně po 3 měsících, myslím, že to bylo po 3 měsících, já už si to nepamatuju. Po 3 měsících si mě odvezli do dětského domova v Hoře svaté Kateřiny. Těm vlastně, dá se říct, začal můj život, který začínám vnímat. Tady jako už, dá se říct, pamatuju si ty věci. V dětském domově jsem byla 10 let a to bylo chaotické, velmi chaotické a o tom vám asi taky něco málo teď řeknu. Vlastně v dětském domově byly 4 skupinky, stále jsou, doufám. A vlastně já jsem byla úplně nahoře, kde byly 2 skupinky, 3. rodinná skupinka a 4. rodinná skupinka. Ve 4. rodinné skupince bylo 8 dětí, kde jsme vlastně byli v různě smíšeném věku a byli jsme jako rodinka, jo. Měli jsme svoji kuchynku, svoji koupelnu, svůj obývák a každý svůj pokojíček. No, každý svůj pokojíček. Jediný, kdo měl samostatný pokoj, jsem byla já. Jinak měli děti, protože by většina byla z nich jenom sourozenci. Byly 2 sourozenci a pak ještě 4 sourozenci. Takže ty byly vlastně pospolu v pokojíčkách, protože takhle se to v dětském domově dělá, aby mohli být vlastně společně. Ty děti spolu. Já jsem byla na pokoji sama, chodila jsem na základku, kde jsem teda za začátku byla pěkný dílo, kde jsem fakt jakože zlobila. Ale zlobila jsem tak jakože příjemným tím, jako dětství. Užívala jsem si dětství, já si takhle to řeknu, jo. A vlastně po základce jsem se přihlásila na Palachovku a vlastně tam to všechno moje rebelství začalo. Já neřeknu rebelství, tam začala moje dospělost. Takhle to řeknu. Moje dospělost. Tam jsem vlastně dělala číšnici, v prvním měsíci jsem si naučila hulit trávu, našla jsem si hloupý kamarády, naučila jsem se chlastat, myslím, že víno asi jenom. Já si zkouší každý, ale já jsem se doopravdy naučila chlastat. Že jsem každý víkend byla ožrala jak doga. Ale to je úplně jedno, to vás nemusí zajímat. To každý to jednou vyzkouší, si myslím. Ze školy mě vlastně po půl roce vyhodili, takže jsem musela někam jinam do školy, protože pořád jsem byla v dětském domově, takže školu jsem taky tak pořád musela do svých 18 dělat. Takže mě přesunuli do Hamru a tam jsem dělala prodavačku. Tam už jsem se, dá se říct, sklidnila, protože mi na tom záleželo, protože jsem pak chvíli byla u svého přítele. Jméno nebudu říkat, to si myslím, že je úplně jedno.
U svého přítele maminky jsem byla, já to řeknu takhle, ona se mě dá se říct, brala do pěstounské péče. Jela do pěstounské péče, když jsem prostě přes týden byla s ní a na víkend jsem se vracela zpátky do dětského domova a to bylo všechno. Vlastně, když jsem odcházela z dětských domova, to jsem odcházela chvilku před 18 nemám. No, chvilku před 18 nemám. Prostě v 18, jo? Budeme to brát v 18 jsem odcházela. A život byl takovej, najednou musím se starat sama o sebe. Zajímavé to bylo. Ne. Já jsem měla to štěstí, že jsem se našla chlapa. Nebudu taky říkat jméno, myslím si, že jména jsou úplně jedno, stejně se asi znát nějak nebudeme. A ty, kteří mě znají, ty to budou vědět. A ten chlap, dá se říct, mě naučil, dá se říct, dost věcí, co se týče kuchyně, co se týče úklidu a takovýchhle věcí, to mě celkem naučil. A vlastně myslím, že po půl roce, nebo po roce, co jsme spolu, myslím, že po půl roce něco, co jsme spolu strávili v Německu, tak jsem poprvé otěhotnila. Úplně poprvé v životě. Což jsem byla úplně, nejprve jsem byla v šoku, ale pak jsem se hrozně těšila, že budu mít miminko. Hrozně moc jsem se těšila. A nakonec vlastně ve 12. týdnu jsem ho potratila. No, měsíc na to, co jsem byla vlastně na revizi, tak jsem otěhotněla znova, šikovně. A to jsem potratila znovu. Vlastně o další miminou jsme se nějak jako, už jsme se nějak nesnažili, prostě už se to nevedlo, už jsme tady nějak sexuálně spolu nežili, takže jsme to nějak neřešili, jo. Byla jsem s ním rok a půl, našla jsem si jiného přítele a s tím jsem měla celkem, chvilku jsme prostě spolu řádili, to bylo asi jediný, nevím, co bych tomu dále řekla, radši zapomenout, fakt fajn. A pak jsem si našla úplně jinýho přítele, na to je chvilka, co jsem z dětského domova, mi to přijde úplně jako doba, to je jedno. Pak jsem si našla úplně jinýho přítele a s tím mám teďko moji dcerku Fatimu. Ono to bylo tak, že když jsem potratila podruhý, tak mi doktoři řekli, že mám 13% možnosti, že otěhotním, takže já jsem tomu nevěřila, že bych mohla otěhotnět. 13% mi přišlo hrozně moc málo, takže jsem věřila tomu, že jsem spíš neplodná. A takže jsme si nedávali pozor. A s chlapcem, no já říkám s chlapcem, ale on jako byl o 2 roky starší jak já. A s chlapcem jsem teda otěhotněla, což jsem zjistila 3 měsíce potom, co jsem se s ním rozešla, protože mě nebavil, nebo já nevím, proč jsme se rozešli, s ním mě nebavil. A vlastně ví o tom, že má Fatimu, zájem o ní má, jenomže já nechci, aby se nějak jakože aby se vídali nebo něco takového, protože za prvý žiju v Londýně a on je ještě sám o sobě dítě a já potřebuju k sobě, já to řeknu hloupě, ale já potřebuju, aby mě někdo držel, aby držel moji dceru, takže já potřebuju pořádného chlapa. Takže jsem to udělala jednoduše, jednoduchý to nebylo odejít od chlapa, který má s váma dítě, jo, a který má hlavně volně zájem o to dítě. Já jsem vlastně odletěla do Londýna z Čech a čekala jsem v Londýně malou. Vlastně jsem přiletěla do Londýna za kamarádkou, kde jsem po měsíci si našla teďko nynějšího manžela. Můj manžel je muslim. Je až z Pakistánu. A život s ním není špatný, ale není zrovna nejlepší. Asi tak nějak bych to řekla, jo, ale to
je spíš tomu, že on nerozumí mě, já nerozumím jemu. Protože já jsem anglicky neuměla ani slovo, přišla jsem sama, jsem tady asi 3/4 roku, jo, takže já ještě anglicky nějak s ním nějak moc na to nemluvím moc, protože se nerozumíme. Takže je to takový chaotický, hodně se hádáme kvůli blbostem, protože si nerozumíme. Jo, říkám to naposled, už se hrozně moc opakuju, pardon. Vlastně s tímhletím chlapem jsem si tady zařizovala doktora, všechno, čekala jsem miminko, teda Fatimu. Že mám holčičku, jsem zjistila až v 8. měsíci, kdy mi to tady řekli na ultrazvuku, kdy jsem fakt žadonila, hrozně moc jsem žadonila, ať mi to řeknou, prosím, řekněte mi to. Tak jsem se to dozvěděla v 8. měsíci, ale v tom ještě furt jsem váhala, ještě furt jsem chtěla toho chlapečka, který jsem měla teda vysnělýho. To nevadí, může být další. Toho teda doufala jsem v toho, že budu mít chlapečka. A nakonec teda mám holčičku, ale úžasnou holčičku, miluju ji hrozně. A nakonec 25.11.2014 se mi narodila dcera Fatima. Měla 3125 gramů a byla hrozně malinká, protože měla jenom 43 cm. Prodní váha byla celkem dost, co myslím, ale ta výška byla hrozně malá. Fatimu tu jsem rodila 2 dny, porod byl příšerný byl. Hrozně bolestivý, hrozně moc epiduralu mi dali. Asi 8 dávek. Nekesám tady jako doktoři, to je něco hroznýho. Jo? A nic horšího neznám. Porod jsem si rozhodně neužila, užívám si teprve teď. S holčičkou první měsíc byl takovej chaotický, poznávací, druhý měsíc takovej, že už už se poznáváme a teď ve 3. měsíci už dokážeme blbnout, smát se spolu, zpívat se spolu, cokoliv spolu dělat. To je asi tak všechno, co bych jakože o sobě mohla říct zatím. Moje další plány jsou takové, že chci ukázat, že i tak mladá holka, která sice každou chvíli někam bloudí, nebo nějak jakože má to prostě v životě trošku těžší, ale dělá si to sama, jo, to zase chci říct, že si to dělám sama, má to v životě trošku těžší, že i tak to jde se postarat o dítě a že děvčata, které jsou takhle mladí, jako jsem já, se nemusí bát toho, že by se o dítě nedokázali postarat, nebo že by na něho neměli finance, nebo něco takového. Všechno jde. A já vám to v příštích videích vážně ukážu. Tak se mějte hezky, pěkný den, možná večer, nevím, kdy si toto zkouknete. A ahoj.